Nikolas Monserrat, Kruté moře, část pátá. Bylo po půlnoci, když vpluli do přístavu. Skončilo poslední cvičení a zítra měli celý den volno. <coughs> Nic nevadilo, že je tak pozdě. Kompes Rose, vplouvající velmi zvolna do přístavu, se podobala šedivému strašidlu, navracícímu se zpátky do svého berlohu, v kterou si mrtvou hodinu dříve než kohout zakokrhá a strašidla se už nebudou smět pohnout. Ochranné řetězy se zdvihly, ale když se šinuli kolem nich a měkce se blížili ke své boji, nic se ani nepohnulo. Měsíc, stále ještě vysoký, prokresloval výrazně každý obrys. Záliv lemoval stříbřitý meandr, vymezující hranice jejich útočiště, a dodávající obsahu okraj. Propluli kolem tankovací lodi, podel spící sorel se zastíněnými světy na zádi a potom stopu za stopou se blížili ke svému kotvišti. Lokard stál na přídi s elektrickou klampou v ruce a udával roztkazy můstku. Kužel světla rozhazoval po hladině kolem lodi bizarní a rozechvělé odrazy. Kompes Rose se sunula zvolna vpřed, až se příji zastavila nad dvojí. Lokard zamířil pramen světla dolů a osvítil námořníka, přidržujícího se na boji, a drátěné lano s pružinovou příchytkou na konci, které se k němu soukalo jako had. Potom se Lokard otočil a zvolal k můzku. Zahákováno, pane kapitáne! Poslední práci měl za sebou a teď už čekal jen odpočinek. Po několika minutách byla kotevní lana správně zajištěna. Ozvalo se slabé zazvonění lodního telegrafu, značící konec cvičení a tím i konečnou pečet jejich přistání. Volný kotevní řetěz hlučně zarachotil a rozehrál dutou ozvěnu po útesech, což svobodník Philips v zápětí komentoval. Dám krk na to, že to admirála zbudilo, ozval se smích několika námořníků, a Lokarta napadlo, jestli už v sobě Philips nemá patřičnou dávku piva. Potom naposled zkontroloval kotemně lana a řekl, v pořádku, to je všechno. A celý stuhlý a unavený šel začetou po stemnělé horní přídi a dolů po schudkách. Poslední den se vydařil a kompes Rose, houpavě zakotvená na boji, působila ve světle měsíce jako stělesnění klidu a představovala něco, co nevysvětlitelně miloval. Kapitola 12. Viceadmirál Sir Vincent Murray Forbes seděl zase u svého stolu v operační budově nad přístavem. Psal zprávu. Jednu ze stovek zpráv o lodích a posádkách, které budou muset vyhotovat měsíc co měsíc až do konce války. O lodích, osudem zvolených ke zkáze či úniku, o námořnících určených pro smrt či čest z králových rukou. Nevěděl, co lodě a posádky čeká. Stejně tak mohl psát epitafy na muže, kteří se zítra už mají utopit. Zajímala ho jen fakta. A těch během posledních tří týdnů naschromáždil dost a dost. HMS Compass Rose psal staromodním, poněkud pracným, protáhlým rukopisem, Dokončila program výcviku 2. února 1940 a výsledky lze prohlásit za uspokojivé. Loď se dobře zapracovala, je čistá a všeobecně výkonná. Delší pozornost by měla být věnována za A protipožární ochraně, která nedosahuje obvyklého standardu, a za B výcviku opuštění lodě, jenž při jediné příležitosti, která se zkoušce věnovala, neprobíhal zrovna hladce. Až na zmíněné výhrady organizace HMS Compass Rose vyhovuje vysokému standardu nezbytnému pro loď určenou k náročnému úkolu doprovázení provázení konvojů. Nahlédl do svazku hlášení ze svého štábu. Střelba napsal jako podtitul a potrhl. Jediné čtyřpalcové dělo, které je hlavně výzbrojí této třídy lodí... Bude dostačovat jen tehdy, bude-li věnována neustálá pozornost násilku obsluhy ve střelbě a zásobování municí. HMS Compass Rose si počínala při všech druzích střelby uspokojivě. I noční střelba byla úspěšná, jak po stránce ovládání lodi, tak vlastní střelba. Protiletadlová střelba, provázená do vlečného terče, zaznamenala menší úspěch doporučuje se provést dodatečná opatření k řízení protiletadlové palby, například za pomocí tlampače ovládaného z můstku. Azdyk pokračoval a znovu podtrhl. Při zahájení výcviku byla úroveň HMS Compass Rose nevyhovující. Veliteli i obsluze bylo umožněno intenzivní zaškolení. Výkonnost se rychle zlepšila a na lodi vyrostl zdatný kolektiv. Spojení mezi hmůstkem a četou hlubinných náloží na zádi stále ještě na této třídě plavidel nedostačuje. Upozorňuji při této příležitosti na mé hlášení číslo 242-17-1-40 adresované admirálovi dozoru podnikatelské stavby lodí opakovaný vrchnímu veliteli západní přístupy, ve kterých byla navržena různá zlepšení. Organizace hlubinných náloží nadepsal. Jen neustálým výcvikem dospěje obsluha hlubiných náloží k vysokému standardu výkonnosti nezbytnému u tohoto druhu zbraně. Časové testy příprav vrhu a odpalování všeobecně zklamaly a je třeba zdůraznit, že pro loď v akci jsou rychlost a přesnost životně důležité, přidal tři krátké podtitulky. Strojní oddělení uspokojivé. Telegrafie a kódování dostačující. Signalizace výborná. Potom uchopil nový list papíru. HMS Compass Rose zpráva o důstojnicích. Napsal admirál. A zahleděl se znovu do svých poznámek. Major Královského válečného námořnictva v záloze George Eastwood Erickson, velitel. Tento důstojník prokázal vysokou námořní kvalifikaci a projevil se jako znalec v ovládání lodí. Činí dojem svědomitého a odhodlaného důstojníka, který po získání zkušeností na této nové třídě lodí využije dokonale své velitelské pravomoci. Jeho vztah k podřízeným důstojníkům se zdá být uspokojivý. Ukázalo se, že budí jejich důvěru a že ho budou následovat bez váhání. Nadporučík královského australského válečného námořnictva dobrovolné zálohy James Bennett První palubní důstojník a velitel protiponorkové skupiny, nadepsal admirál. Tento důstojník je nadán vysokou sebedůvěrou a při větších zkušenostech a při způsobení se může stejné úrovně dosáhnout i jeho výkonná kapacita. Rád spoléhá na mladší důstojníky, kteří jeho rozkazy uvádějí v život a někdy jim rozhodování přenechá. Zpočátku se ve vnitřní organizaci HMS Compass Rose objevily vážné nedostatky, bez pochyby zaviněné chabými zkušenostmi tohoto důstojníka. Jinak je nadporučík přímá, působivá osobnost, může být dobrým prvním palobním důstojníkem, naučí se jít příkladem svou vlastní kázu. Poručík královského válečného námořnictva dobrovolné zálohy, Kate Lane Klokár, důstojník pro střelbu a navigaci, napsal admirál. Schopnosti tohoto důstojníka v novém prostředí a v odpovědném postavení, s nímž má zatím minimální zkušenosti, na mne hluboce zapůsobily. Jeho obsluha děla pracuje harmonicky a zdá se, že poručí Klokár dovede svým podřízeným dodat žádoucí sebedůvěru. Předpokládám, že z něho vyroste velmi dobrý důstojník velmi užitečný pro tento typ lodí. Předpisům o výstroji důstojníka ve službě by však měl věnovat větší pozornost. Poručík královského válečného námořnictva dobrovolné zálohy Gordon Perseval Dews Feraby velitel skupiny hlubinných náloží a důstojník pro písemný styk, <kly> napsal admirál. Tomuto důstojníkovi schází zkušenosti i sebedůvěra a při vydávání rozkazu projevuje váhavost. Není však důvodu, proč by se z něho nemohl stát schopný velitel. Musí se ovšem naučit důvěřovat svým odhadům a u podřízených námořníků vzbudit dojem, že ví, co žádá. V pozdějším stádiu výcvikového běhu HMS Compass Rose se práce v jeho oddělení výrazně zlepšila. Admirál zprávu tlustě podtrhl a pečlivě vysál pijákem. Potom připsal na dolní konec. Adresovat vrchnímu veliteli západní přístupy, kopie velícímu vlajkovému důstojníkovi Glasgow, admiralitě oddělení konvojů HMS Compass Rose. Potom si odsedl a zazvonil na sekretář. Kapitola 13. Erikson klidně seděl ve své kajutě a četl s jistým uspokojením i pobavením kopí zprávy. Admirálovo rozloučení vystihoval skutečnost. Přestože úřední frazeologie kladla meze, prvního palubního důstojníka vystihl admirál přesně a zvlášť se mu povedla narážka na předpisy u Lokartova výstroj. Lokarci totiž při jedné kritické příležitosti položil někam brigadírku, a pozdravil admirála způsobem, o něm se těžko dalo říci, jeli to mávnutí ruky nebo poklona. Když Erikson list papíru zase složil, ozval se zaklepání na dveře a vstoupil hlavní signalista Wales se zapečetěnou obálkou v ruce. Tajná zpráva, pane kapitáne, hlásil tentokrát trochu zrušeně. Právě s ní připlul spojovací člun. Erikson rozstěhl obálku a četl zvolna a pozorně. Bylo to nadščekal. Připraveni na moře, říkal růžový proužek. HMS Compass Rose popluje a připojí se ke konvoji AK14 vyplouvajícímu z Liverpoolu u vstupní majákové lodi v hodinu 12.00 Atlantského času ne 6. února 1940. Starší důstojník doprovodu je na HMS Viperus, Viperus. Potvrďte. Erikson si přečetl rozkaz ještě jednou. Poznamenejte si, řekl potom. Vrchní velitel západní přístupy od Compass Rose. Váš 093 93 4, 2, potvrzen. Hned to odešlete. A vydali se do války. Část druhá. Rok 1940. Šarvátky. Kapitola první. Válka, do které se vydali, zatím ani v nejširším obrysu neprozradila, jaká bude. První den války 3. září byl torpédován oceánský partník Atenia a potopen se ztrátou 128 životů. V odvetu tomuto nemilosrdnému úderu byla 14. září potopena první německá ponorka. Počáteční tempo bylo ostré jak břitva. Hned v září bylo potopeno 40 lodí a koncem roku šly ke dnu dvě výkonné bitevní lodi Courageous a Royal Oak. Brzy še, brzy se však dech zkrátil. Obětmi se většinou stávaly samostatné lodi, které v době vyhlášení války byly na moři. Jako Athénia, ocitli se na nepravém místě v nepravý čas, jediný je rozvoj konvojového systému mohl takovým neštěstím zabránit a lodě i lodní společnosti brzo poznali, že se vyplatí víc přijmout pravidla konvoje, než se trousit někde vzadu či pišně vystrkovat před tu pomalou telochnesku vlastní nos. Němerské ponorky útočily, tak od toho tady také byly. Ale jejich nábor nebyl ani příliš účinný, ani koordinovaný. Nejspíš jich v tomto stádiu války nebylo na moři najednou víc jak tucet. A proto lovili většinou samostatně. Slídili kolem skotského a irského pobřeží a v zálivu biskajském. A číhali na zatoulané lodi, které byly snadnou kořistí. Někdy úspěšné, jindy promárněné příležitosti přepadu byly nahodilé. Koordinace a řízení se dostali ke slovu až později. Zatím se nedálo v této pomalu amatérské improvizaci předvídat vůbec nic. Velká Británie měla málo eskort, Německo málo ponorek. Atlantik je velký oceán a za zimního počasí nejlepší úkryt na světě. Chvíli mi to opravdu vypadalo, jako když si pár dětí hraje v obrovské, spoře osvětlené zahradě na schovávanou, a dospělí jim čas od času jenom houknou správný směr. A když se stalo, že vás některé zdivočelé a kruté děti štíply, sotva vás objevili, nebylo to v tom dětském světě nic neočekávaného. Tak asi vypadalo atlantské bojiště na sklonku roku. Nebezpečí vyselo ve vzduchu, ale boje se zatím obě strany zdržovaly. Německé ponorky větřily, ale spíše než na um spoléhali na štěstí. A do této nepřehledné bitvy začátkem roku vyplula loď jménem Compass Rose. Kapitola 2. Jejich první plavba s konvojem byla neškodné harcování bez boje jako řada jiných v momentální odmece. Jenom ochutnali, co je čeká, a loď prošla zkouškou v počasí, které bylo horší než dosud zažili. Když připrouvali onoho krásného únorového rána do Liverpoolské zátoky, kde se měli připojit k určenému konvoji, slunce zrovna pálilo. Prorazilo raní mlhou, rozehřálo jinovatku, která je pokryla při chladné noční cestě a povzbuzujícím teplem jim vysušilo oděvy. Erikson znal dobře přístav, Prožil v něm deset let a bezpočtukrát z něj vyplouval a zase se vracel. S radostnou nedočkavostí vyhledával očima orientační body na pevnině. Jako obvykle byla první známkou země vysoká k Blackpoolská věž, daleko na severu. Potom vstupní majáková loď, označující ústí řeky Merzy a pohupující se stěžka na střežené hladině, kde se říční voda byla s přílivem. V meze a dýmu nahoře na řece nejasně rozeznává dvojici špičatých věží live Buildingu v srdci města. Tím směrem v malém domku na Bernkrhlícké straně bez pochyby sedí a plete Grace. Na chvíli ho zamrazilo, že jsou si tak blízko a nemohou se vidět. Brzy na to však zapomněl. V dohledu pěti mil se začaly objevovat jejich lodě. Vedl je torpedoborec staré V a WV třídy, asi tedy Viperu, který jim už signální lampou začal odblikávat doraz. Hlavní signalista Wales i hned odpověděl, nejdříve číslem Compass Rose, a potom zaznamenával dlouhé hlášení o organizaci konvoje, Zatímco Erikson si prohlížel řetě z přibližujících se lodí. Viděl plavidla nejrůznějších tvarů a velikostí. Tankové lodi, velké nákladní kolosy, lehké lodi, kterým by jistě vyhovoval líp jen tak pendlovat kolem pobřeží, než se vydat na nebezpečnou pouť přes Atlant. Některé byly plně naložené, jiné jen s kýlovou zátěží trčely nevhodně vysoko nad nad hladinou, vyplouvaly jedna po druhé z úzkého kanálu Merzy. jejich praporce se udatně třepotaly v paprstých slunce, jako by nadšeně vítali za snovou cestu na moře. Dost nevěrohodné, pomyslel si Erikson s úsměvem, když si vzpomněl na slzavá loučení, stesk a pocity. Ach, Krista bože, už jsme zase v tom, kterými se začínala každá plavba. Něco však v tom šiku lodí, 46. tu měli, naznačovalo dobrou vůli k cestě s chlapskou důvěru a v budoucnu. Je jisté, že narazí na německé ponorky, říkalo se, protože většina lodí a lidí na nich v tomto konvoji dosud neměla s žádnou ponorkou to potěšení. Jenomže ta hrozba existovala. A tak, jak bylo důležité, aby lodě dopluly do prstnu New Yorku, Halifaxu a Ria, bylo už z prostého principu životní nutností, aby prorazili a dorazili. Atlantik nebyl nikdy vyloženě britským oceánem, ale německým tím méně. A teď nebyl čas, aby tohle moře měnilo národnost. Feraby postával vzadu na můstku, neměl službu. A pohled na všechny ty lodě ho neobyčejně vzrušoval. Líbilo se mu na konvoji všecko. Teď, když po obezřetném proplutí kanálem začaly všechny lodě zrychlovat, zaujala ho účelná atmosféra. Se, zamlouvali se mu i lodě sami, o sobě nejvíc pěkné tvary robustních tankánů. S potěšením sledoval námořníky na palubách, jak vesele mávají kompes Rose, která teď proplouvala podél celého šiku. Spnat právě tento moment závažnosti a odhodlání, kamarádství a bratrství na moři měl na mysli, když se ve výcvikovém středisku hlásil ke korvetám. Prožil doby, kdy nahlodáván pocitem marnosti podlehal přesvědčení, že naletěl na bezcenou frašku plnou přetvářky a licoměrnosti. Teď ale cítil, že se mu všechna přání vyplnila. Tady jsou lodě se skupující se v dlouhé a nejisté cestě. Je tu kompas Rose, určená k jejich ostraze. A tady? Tady je Ferraby, důstojník. Jehož povinností je na této službě se podílet. Do bledých tváří mu stoupla odhodlaná červeň. Pozoroval konvoj s píchou a na nejvýš vlastnickým pocitem. Naše lodi, pomyslel si. Naše základy, naše náklady, naši námořníci. Dokud bude záležet na jeho úsilí, dopluje tento a každý další konvoj bez pohrom. které by mu zasvítili oči novou důvěrou. Jiní a mezi nimi Erikson tenhle nový pocit neměli, ať chtěli či nechtěli, Větším dojmem, nežli jeho doporovat, působil konvoj sám, neboť v tomto stádiu dokonale odrážel tísnivé poměry v Kálovském námořnici. Těchto 46 lodí měl ve vodách, které se bez nadsázky dali počítat mezi nejzrádnější na světě, střežit jeden 15 let starý torpedoborec střídy, která při nejlepší obsluze nemohla stačit a těžko zdolávala atlantské počasí. Dvě korvety, jedna předválečná, neumělé konstrukce a druhá kompes Rose, pak rybářský trawler, přestavěný na minulovku a záchraná válečná loď, která už v chráněných vodách Liverpoolského zálivu poskakovala jako bobule hrachu na bubnu. Pět válečných lodí, poctivější je čtyři a půl, k ochraně 46 loudavých obchodních korábů. To nebyla pro znalce moc povzbudivá vyhlídka. Jenomže takové to bylo. Nic víc a nic lepšího se nedalo dělat. A protože není víc lodí, Mezeru musí zatmelit něco jiného. Znalosti a štěstí musí přispět tam, kde by racionální pravděpodobnost těžko slavila úspěch. Celé odpoledne měli na kompes rouz plné ruce práce. Kapitánovi se zase jednou natáhl den. Byl na můstku již od časného rána. Jenže co dělat, když vlastně nemá nikoho, komu by mohl spolehlivě v tom chumlu kompes Rouse svěřit. Vklíněn do rohu, popíl na mostku čaj za čajem, vydával co chvíli rozkazy do kormidelny a mezi tím zasplnil příkazy a úkoly přicházející z lodi Vipers. Nejdřív si museli podle dlouhého seznamu, který jim byl odsignalizován, zkontrolovat, zda všechny lodi plují, pak jejich čísla a jména. Potom se museli vracet a přijmět opozdílce k zařazní, zařazení se do tvaru. Nakonec, a to bylo nejnamahavější, museli všem 640 lodím předat hlášení megafonem. A protože se jednalo o důležitou noční změnu kurzu, museli získat jistotu, že jejich zpráva byla přesně zachycena. Dokolečka opakovali stejnou zprávu. Jednou kapitán, potom Lockhart, ten měl odpolední službu, hlavní signalista Wales a zase kapitán. Některé lodi byly jako nahluchlé, museli, muselo se jim opakovat hlášení několikrát. Jinde zas byli námořníci cizí národnosti a k převzetí zprávy museli schánět někoho, třeba až z kotelny. Některé lodi se ani dost málo nedali vyrušit z odpolední siesty a jejich posádka se bez pochyby domnívala, že burácející hlas je jenom hlas ze špatného snu. Bože, bože, uniklo Eriksonovi v jednu chvíli, když odezvou na pětiminutové volání na velkou tankovou loď, nebylo nic víc, než váhavý pozdrav od muže v černém tvrdáku na můstku. Jakoby se chtěli opravdu v noci zdechnout. Zkuste to vy, poručíku. Halo, halo, číslo 32, zvolal Loghard unaveně do mechan, me, megafonu. Halo, číslo 32, mám pro vás právu, zapište prosím. Tankán brázdil vlny dál a kompes Rou se za ním skotačivě držela jako japončík mající vážné úmysly s chrtem. Co to zkusit sirénou, pane kapitáne, navrhl Lockhart. Lidský hlas zřejmě neberou na svědomí. Nepotrvá to dlouho a vystřelím na ně z děla. Erikson trhl Lankem a Sirena krátce a ryčně zakvílela. Muž v tvrdáku přišel na křídlo v ústku a hleděl na ně. Číslo 32, mám pro vás důležitou zprávu, zvolal rychle Logard. Pište, prosím, muž na mužku nastavil daň kuchu. Krista pána, ten pacholek je hlukej jako poleno, řekl Logard Zoufale. Jenomže zapomněl, že reproduktor je zapjatý. A ostrá poznámka celá citet jardů vody a zřejmě našla cíl. Muž spustil rukou dolů a teď jim pohrozil pěstí. Urazil z toho poručíku, poznamenal kapitán. Omylem, pane kapitáne, promiňte. Lokard byl sám v rozpasích. A když promluvil znovu, snažil se ze všechno napravit naříkavým tónem. Z megafonu se začal linout přitvorný hlas. Jako když jazzový zpěvák kvílí nad tanečníky. Mám pro vás zprávu číslo 32. Důležitá změna kurzu, prosím, zapište. Muž na tankové lodi konečně zvedl v svůj megafon. To z si vypijete. Budu si na vás stěžovat u obchodní komory, zařval na ně. Potom vešel dovnitř a energicky zavřel dveře krytého můstku. Museli čekat, až se služba na můstku tankové lodi vymění a pak se jim konečně podařilo přilákat její pozornost. První noc s konvojem jim nepopřála chvilku klidu a téměř vůbec žádný spánek. Organizačně se vycházelo ze služeb ve dvojicí. Kapitán s Ferabim střídal Beneta s Lokártem. Čtyři hodiny hlídka, čtyři hodiny voln. Většinou byla služba velmi namáhavá a náročná na vytrvalost a náladu. I když mohli i hned po návratu spát, nestačili se ani jednou ve spánku obrátit a museli se vzbudit, ustrojit a vyšplhat znovu na můstek. A to se zdaleka ještě nestřetli s nejhorším. A kde byla ta kompes Rose? Na níž se dalo ve volných hodinách tak pěkně odpočívat. Vítr stoupal a irské moře s ním. Loď reagovala na každý pohyb s pohotovostí hodnou politování. Válela se a jančila, jako by jí za ten tanec od hodiny platili. Přestože byli utahani jako psy, v neutuchající vřavě mezi palubí námořníci sotva zřímli. Jenomže tímhle to neskončilo. Ve dvě hodiny v noci přiletěl nízko nad konvojem letoun a vyvolal planý poplach. Jednu z lodí museli neustále popohánět. Kompas Rose byla pověřena záděvou eskortou a popoháněla ji, aby nestratila styk s jádrem konvoje. Maják na slepičí skále na jižním konci ostrova Mann se jim ukazoval už tak dlouho, že se dalo stěží uvěřit, že ho vůbec někdy nechají za sebou a vyplují na otevřené moře. První noc, kdy jeli na ostro, je moc nepovzbudila, když ji takovou zkoušku dokáže připravit pár bezvýznamných incidentů a nepřítel nikde v dohledu. Jaké to bude, až půjde opravdu do tuhého, neuměli si odpovědět. Alespoň ne tuto noc a všech dalších sedmnáct dnů plavby. Jenomže mořit se s tím nebylo kdy. Stačily problémy, co přicházely sami. Druhý den se ocitli na severozápadu mezi Skotskem a Severním Irskem a pod jim přichystali jako rozloučení s pevninou pohled na nádherné, deštěm omité pahorky ostrova Málov in Tyre a Islej o kus dál k severu. Pak zamířili, zamířili v čelistích větů na otevřené moře, a cesta oceánem začala. Jako poslední kapka přišlo hlášení, že v oblasti před nimi operují německé ponor. Setkání s nimi však byly ušetřeni. Psím počasí vzali ponorky zřejmě zavděk hlubšími vodami. Počasí totiž bylo největším nepřítelem. Osm dní se plavili rovnou do chránu západní bouře. Celých pět mil se vlekli jako procesí tvář vystavenou těžkým úderím vychru, které je byčovaly, jako by v každém porivu byla nenávist. Konvoj se roztáhl na 50 mil. Eskorty většinou ztratili kontakt. Bylo zhola nemožné určit jakoukoliv jednotnou rychlost, protože už nešlo o celistvý útvar, ale o kupu lodí, které si každá na vlastní pěst hledí zachránit kůži v zavilém atlantickém nečasu. Velké lodi zpomalili téměř pod minimální rychlost, při níž loď ještě reaguje na pohyb kormidla a snažili se zachovat alespoň zdání jakéhosi pořádku. Ty menší zůstávali vůbec vzadu a vrch s nimi vrch s nimi doslova točil. Kolikrát se museli o mnoho stupňů uchýlit z kurzu, jestli je vrcholící bouře neměla rozmetat na kusy. I Vajprůz tak tak, že se držela nad vodou. Dva muži z její posádky byli smeteni přes palubu a proto osmý den signalizovala. Konvoj rozptýlit, pokračovat samostatně. Z raných okolností to byl značně ironický rozkaz. Ale sotva, kdo měl náladu a chuť tu ironii ocenit. Eskortní lodi se schromáždili. Viperus s poškozenou konstrukcí můstků, stará korveta bez jediného záchranného člunu, Compass Rose, nepoškozená, ale víc ďábelská houpačka než plavidlo a obstojně zápolicí vlečná loď, která se snažila držet tempo s ostatními za cenu divokého tance a poskoků, jako když vyvádí komická hysterka. Měli se spojit s novým konvojem, který plul zpátky a Bůh sám ví jak. Spojili se. V běsnicím větru a dešti při vytitelnosti sotva větší než 500 jarů, nalezli bod uprostřed Atlantiku, který je svedl s loděmi, na něž čekali. Byl to mistrný navigační kousek. Zásluhu na to měla Vajprus a Erikson. Starý mořský vlk si uvědomil, že pozoruje 60 stupňové výkyvy můstku a z pocity úžasu a hlubokého obdivu uvažuje, jak to Krista pána mohl kapitán Viperus dokázat. Zaměřovat se, určovat polohu za těchto podmínek hraničilo s nemožností. Jenomže to dokázali. A to tak přesně, jako při manévrech za krásného a klidného počasí. S novým konvojem asi 30 lodí, které si v klidnějším počasí na západě dokázali zachovat rozumnou formaci, se obrátili k domovu. Prudký vítr v zádech byl teď ještě větší trest. Nový ponorkový poplach vyvolal únikovou akci, která je odvedla hrůzu byl od správného kurzu a zdržela na moři skoro o dva dny déle. Na palubě Compass Rose zavládly téměř nepopsatelné podmínky. Loď se divoce zmítala, a jako pominutá nenechala nikoho vydechnout. Vařit to se nedalo. I kdyby jim vůbec bylo, zůstalo nějaké čerstvé maslo a zelenina. Ale kde byl těm zásobám konec? K snídani, na oběd a k večeři měli celých 14 dnů konzervované hovězí a čaj. Všude byla voda. Prorazila ventilátorem a zaplavila důstojníckou jídlnou. stejno stejnokroje, náhradní výstroj v loužích pod nohama, převrhnuté misky sídlem na přední palubě a neutuchající ryk a skřípění z kořápky, která se pustila do lítého zápasu s obludným mořem, připomínali pekelný mumraj. Jako by to nemělo nikdy skončit. Bouře sevřela kompesrou z do pasti, a dostane se jí na tělo, bude s ní lomcovat, dokud nepovolí poslední ní. Bouře řádila a řvala a nestenčila své síly, dokud se nedostali pod ochranu země. Benet měl jejich společného údělu už plné zuby, což neopomněl nezakrytě a vytrvale zdůrazňovat. V se z něho stal tlampač, sakroval a stěžoval si, protože mu vážně nebylo hej. Romská loď, zavšívený konvoj, svinské počasí. To byly akordy nekonečných žalospěvů, pramenící ve skutečnosti ze strachu. Stejně jako ostatní, nikdy předtím takové počasí nezažil. Ani si nepředstavoval, že je vůbec možné. Věděl o lodích dost, aby si uvědomil, že na kompes Rose doléhl těžký kříž ale nevěděl za stolik, aby poznal, že loď byla stavěná tak, aby to přežila a že z toho také vyjde. Pochyboval o její bezpečnosti a pochyby přirozeně rodili stek. Jednou se dokonce zostudil při určování polohy lodi. Až mu kapitán vzal sextant a řekl, nechte toho, prosím vás, palubní, radši to udělám sám. Jenomže tím se vůbec nic nespravilo. Benec se měl postarat o pořádek na zvýšené přídí, ale kašlal na to. Zrovna tak se měl snažit nějakým způsobem zajistit alespoň jedno horké jídlo denně, i kdyby to měly být jen ohřívané fazole z konzervy. Ohen v kuchyni nebyl sice k ničemu, ale při nepatrné vynalézavosti se dal problém vyřešit ve strojovně. Ale i tohle bylo nad jeho síly. Raději se rozčiloval a ulejval a tajně toužil se vším prašti. Už toho mám dost, rozhodl se. Válka se dá přece vyhrávat i jinak. A ke všemu ta únava. Kdyby byl nemohl přehrávat službu na lokarta a tu a tam si zřímnout, snad by to ani nevydržel. Lokart byl do krajnosti vyčerpán a téměř celou plavbu jako v nákota. Jeho hubená, vyčoulá, postava nebyla stavěna na velkou zimu. Dosud nedokázal vydržet bez spánku a zůstat bdělý, když mu každý nerv v těle brečel po odpočinku a víc než lezavý chlad a neustále bdění mu přítomnost nenabízela. Benet se mohl službě vyhýbat a trávit jí většinou pod střechou a zdyku. Lokartné čtyři hodiny na můstku, čtyři dole, 17 dnů bez přestání. To byl jeho podíl. Hodiny ve službě nekonečně vyčerpávaly. Namáhali oči i unavené tělo k mezím možnosti. A když po vystřídání doklopítal po schudkách dolů, čekala ho pramalá úleva. na rozkramařená. Všude, kam šlápneš, šplouchá plno vody. Nábytek sražený v jednom koutě. Čaj a konzervované hovězí a pak se snažíš usnout klíněn do rohu palandy, aby si vůbec nějak vzdoroval věčnému houpání lodě. Na hlavou ti neustále svítí světlo, no to proto, co kdyby přišel poplach. A dotírá pomyšlením, že budeš muset zase vstát a za pár hodin čelit větru, moři a bou. Když pak byl zase venku a cítil, jak vychr byčuje a rve mu tvář i šaty a pod nohama se mu nahýbá kompes Rose, jako by se sám svět spil, stál na můstku a v těle nic. Žádný instinkt, jen otupělá bytrva. Jednu noc před koncem cesty si zvlášť zapamatoval. Víte, se stočil k severu a bouře vrcholila. Gigantické moře se valilo přímo z boku a vynášelo kompes rous do výšky jako zdvih. Sotva se loď dostala na hřeben. Začala se propadat do korita vlny, a v zápěti je zachytil další hřeben a sesul se na ně jako lavina. Temná hmota vodních spoust padla s hromovým rachotem na můstek a horní palubu a rozstříkla se do mraku. Vychřice hučila neuvěřitelným rykem. Voda byla oboky. Vítr jim skučil do uší jako úkladný hlas z vůle. Kolem nic nespousta moře, synalá šeď zbičovaná místy do bílé pěny, a zatím vším jako rozebná stěna černý příkrov, chaos a prudký van noci. Benet klimbal v azdiku a Lokard stál přitisknut k zábradlí v rohu můstku a zíral zamženým dalekohledem na jedinou loď, která se s nimi držela. Byl mokrý až na kůži a do morku prostydlý. V promáčených botách mu při každém kroku ledově začvachtalo. Po zmrzlých tvářích mu stékala voda, a kolem očí Artu se usazovala sůl. K Venetovi, který tu měl být s ním, vlastně ani necítil nenávist. Jenom jim pustě opovrhoval, že se v takovém okamžiku sám služe mně i hodnostně starší dokáže vyhnout odpovědnost. Cítil se však příliš vzdálen od lidí, než aby mu to vadilo. Pro něho se svět proměnil v bouři a malou kaňku na závětrné straně kompas rous. Kaňka byla loď, kterou nesměl ztratit z očí, a tak hodinu po hodině střežil polohu kompas rose, měnil otáčky stroje, šinul loď bočně, když kaňka bledla a zvyšoval rozestup, když obrys obchodní lodi příliš moutněl. Jednu chvíli ho kdo si vytrhl z usilovného soustředění tím, že do něj šťou. Otočil se a ve tně spatřil vedle sebe postavu. Kdo je? otázal se. Bene, to si sotva. Kormidelník, pane, ozval se hlas. Buďte zdrav, kormidelníku. Přišel se se podívat na tu legraci. Jenom se trochu nadechnout, pane. Oba museli křičet. Býtr jim trhal slova od hortu a uháněl s nimi přič, pryč do noci. Přinesu jsem vám hrnek čaje, pane, pokračoval telou. Když ho Lokard děčně přijal, telou dodal: Je s panákem. Čaj s rumem. Lokard se sehnul pod zábradlí, usekl si a cítil, jak mu tělem projel oheň. Lepší nápoj v životě nepil, až ho dojalo, že si telou dal tu práci a ve dvě hodiny ráno se vaří s čajem, tak přidá svou vlastní dávku rumu a drápe se s tím čajem na můste. Neviděl mu do tváře, ale soudržnost, kterou z jeho chování vytušil, řála skoro stejně jako ten čaj s rumem. Díky, kormidelníku, řekl, když dopil. Potřeboval jsem to. Zvedl to zase daleko hled a ubezpečil se, že kompas rous je tam, kde má být a na chvilku ochabl. Jak to vypadá dole? Pod psa. Těžko by to mohlo být horší. Potrvá nejmín týden, než dáme tu spoušť zase do pořádku. Brzy to skončí, řekl Lockhart, ale sám tomu nevěřil. Dva, tři dny a bude nám dobře. Čím dřív tím lípane, Je to čina. Chlapi říkají, že se měli radši dát nalejt do armády. Hovořili až do konce hlídky. Vlastně, na sebe křičeli, aby přehlušili řádění bouře. Lokard byl rád, že má společnost. V tom bezuzném a nelidském věsnění to byla malá jiskřička tepla a citu. Budu jich muset hodně rozkřísnout, má pro ně Atlantik připraveno v budoucnosti něco takového jako právě teď.